Barvy léta 2023 Poděbrady. 14. až 15. července. Tři sestry, Dimitry, Vypsaná fixa, Horký že slíže, SPS, Totální nasazení, Volant, Synové výčepu, Lety mimo a další. 22. ročník legendární hudební přehlídky v nádherném areálu u jezera. Navíc budete mít možnost zúčastnit se běhu Barev léta pro celou rodinu. Více informací na www.barvyleta.cz a na Facebooku.